prošly legendy, žížalo. Uhni, blbečku. Ahoj! Tak mě tady máte. Tak já bych divákům na úvod řekl, že pro ně jsem novou tváří. Všichni ty kokoti... Pardon, omlouvám se, můžu ještě jednou? Samozřejmě, ale už prosím bez těch vulgarit, ano? Prostě všichni politici mě znají, jak kdo říká, že ne, tak lže. No nazdar, Miloši. No co myslíš, ty vole, šlapoti vzelí? Druhý máslo. Důchody budou stejně velký jako v Německu. To do prdele, vole. Bude líp. Konda, ne! Máslo bude. Chleba bude. Sex bude. Svíkni se! Prostřídáme. Stán na pláži! Konda for president! Změna plánu. Podpisy jsme neodevzdali, protože jsem se rozhodl podpořit jinýho kandidáta. A kterýho? Kterýhokoliv, který vyhraje. Takže šup, šup! S Liborem nás inspirovala Milošova tvůrčí práce s ústavou. Zjistili jsme, že prezidentský podpis má opravdu nedozírnou cenu. Sázíme na vás. Měj se, pak se domluvíme. Tak jsme se rozhodli, že si na tu naší zemičku půjčíme pár zlaťáků od Číny a budeme ručit státním majetkem. Monetizovat české kulturní dědictví. A kolik si půjčujete? Tolik prachu neprošlo Českou národní bankou za 100 let, co tenhle stát existuje. Což by mohlo znamenat, že celý národ je... prdeli. Výborně, tak jdeme do finále. Jan Žižka. Díky! Žižka si a hraj. Kurva! Ale bude to velký.